Ahoj, já jsem Honza, Honza Tuna. Možná mě znáte z rádia Černá Hora, z rádia Metuje, z rádia Alfa, z rádia Frekvence 1, z rádia Impuls, nebo z televize Nova, z televize Prima. Takže vlastně v podstatě ze všech regionálních médií v téhle zemi. Teď jsem 10 let dělal pořád A dost. A dost! A teď je pravá chvíle, abych přešel na tu mezinárodní platformu. Takže jsem tady na YouTube. No a co dělám? No, celý život jsem se snažil pomáhat tam, kde je potřeba a měnit věci k lepšímu. Takže jsem se zabýval a zabývám falšovanýma potravinama, možná vám něco říká kouza. Babloji. V spolupráci s Babloji jsem přerušila. Nebo piškoty, ne teda tyhle, ale jiný. Prostě snažím se měnit věci k lepšímu. No tak teď už asi nezbývá nic jiného, než v tom pokračovat. A tak mě sledujte. Janku, jak se to říká, dejte like nebo odběr, nebo co mám dělat. Tak děkuju a pojďte se mnou do toho. A za 10 000 odběratelů přeplaveš Vltavu? Dobře, až bude 10 000 odběratelů, tak tam skočím a přeplavu to na druhou stranu. A uvidíte tu nějaká ve Vltavě. A koupu se zásadně bez látky na sobě. Ne, to vůbec, tu nějakou. Ne?